Po Facebooku se teď v posledních dvou dnech šíří zmínky o tom, že Sabina Slonková s tou její reportáží odvedla manipulativní a nekvalitní práci. A já jsem se vás jenom chtěl zeptat, jaký je na to váš názor, jestli si myslíte, že to šlo udělat líp nebo hůř a jestli to má ten správný přínos nebo jinak. Jasně, to je důležitá otázka. Já myslím, že na to nejlíp odpověděl Tomáš Sokol, který s nima udělal, nebo s panem Kubíkem, rozhovor dneska 26-minutový a jako odborník prohlásil, že tam nic neetického neshledává, protože oni se identifikovali, přiznali se, že jsou novináři, přiznali se, že to nahrávají, řekli mu, že to zveřejnějí. A to jediné, co mu neřekli, že mají v klopě někde kameru. Ale jinak všechno ostatní bylo férové a on to v ničem nespochybnil. Všechno ostatní už jsou otázky, do jaké míry to může sloužit jako podklad pro nějaký soud. O tom mluví, to si poslechněte, je to na Seznamu. Ale ta fakta, která tam jsou nespochybnitelná a není možné je nějak odsunout prostě pryč. Ona mě dneska volala zrovna krátce předtím, než jsem sem šel, protože já jsem ji přijímal do Novy, takže se známe skutečně od začátku. A oni mají jenom velké obavy po té, co s ním dál korespondují po mailu, aby nebyl nějak dál ohrožován.